Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a přináším vám příklad dialogu z úlohy 3 v části mluvení u zkoušky B1, kterou musíte udělat, když se chcete stát občanem České republiky. A dnešní dialog bude na téma kino. Všechny oficiální informace a materiály najdete na stránce čeština-pro-cizince.cz/občanství. No a odtamtud mám taky tento příklad zadání z modelové varianty zkoušky z češtiny z roku 2019, která je dnes v roce 2023 aktuální. To zadání už určitě znáte, chcete jít společně do kina a musíte se domluvit, na jaký film, do jakého kina, kde budete sedět a kdy do kina půjdete. A důležité je, že v úloze 3 musíte konverzovat s druhým kandidátem a najít společné řešení, to znamená nedělat 2 dlouhé monology, ale ptát se toho druhého a reagovat na to, co říká. A taky musíte odpovědět na zadané otázky. Nemůžete si tam povídat o tom, jestli rádi chodíte do kina nebo do divadla a podobně. Musíte se na něčem domluvit. Jak už jsem řekla, nesmíte říkat jenom, co si myslíte vy, ale musíte se ptát toho druhého kandidáta, co si myslí, co preferuje, jestli s vámi souhlasí a musíte reagovat na to, co říká. Užitečné fráze najdete v jednom z předešlých videí, která jsem publikovala. A jestli hledáte ještě další příklady nebo užitečné materiály ke zkoušce B1, můžete je najít na mých stránkách www.janaslav.cz. Můžete si tam koupit například PDF s 1000 otázek, které byste mohli dostat u zkoušky B1, anebo příklady monologů z úlohy 2 a dialogů z úlohy 3 v části mluvení. Předem vám děkuji za váš nákup, podpoříte tím také existenci tohoto YouTube kanálu. A teď už se pojďme podívat na ten dialog. Je to jenom příklad. Co takhle jít někdy do kina? Jasně, to je super nápad. A na co chceš jít? Nevím, chtěla bys jít na nějaký horor? No, abych pravdu řekla, moc ne, já nemám horory ráda. Aha, a co nějaký akční film nebo sci-fi? To se mi taky moc nelíbí. Ale mám docela ráda detektivky nebo romantické filmy. Co ty na to? Promiň, ale na romantický film se mi moc nechce. Detektivka může být. Ještě bychom mohli jít na nějaký animovaný film nebo na nějakou komedii. Co myslíš? Jo, to by šlo. A víš, co konkrétně teď dávají v kině? Nevím, budeme se muset podívat na program. A do jakého kina půjdeme? To je dobrá otázka. Máš nějakou preferenci? Ani ne, hlavně, aby to nebylo moc daleko. Můžeme jít třeba na Floru. To bychom mohli, ale ještě jsme nemluvili o tom, kdy. Já bych šla radši ve všední den, protože tam nebude tolik lidí. A ty? Jsem student, takže můžu jít ve všední den. Hodilo by se mi to třeba hned po obědě. A tobě? Super, mně taky. Třeba ve 2 hodiny? Skvělé. A koupíme lístky předem nebo až na místě? Lepší by asi bylo koupit je dopředu. A kde bys chtěl sedět? Já rád sedím někde uprostřed. A ty? Souhlasím, to jsou nejlepší místa. Takže například řada 12, jo? Jo,
řada 12 a sedadla někde ve středu řady, ne na kraji. To je ideální. Koupíš lístky? Jasně, podívám se na program a napíšu ti, co dávají. Určitě, domluvíme se a já ti to pak zaplatím. To nemusíš, můžeš zaplatit něco jiného, třeba popcorn na kolu. Dobře, tak jo, tak mi dej vědět. Zatím ahoj. Dám, měj se hezky, čau. Tak, nevím, jestli tento dialog trval 5 minut, protože asi 5 minut by měl váš dialog trvat, ale samozřejmě, že jsem to četla dost rychle. Když budete spolu mluvit a budete vymýšlet své varianty a nápady, tak vám to zabere více času. Ale doporučuji, abyste si to s někým vyzkoušeli a abyste to nečetli, ale abyste to vymýšleli a abyste přitom změřili čas. Abyste věděli, jak rychle můžete tu situaci vyřešit, abyste to neudělali příliš rychle, ale ani příliš pomalu. Tak to je pro dnešek všechno. Jestli hledáte další materiály ke studiu češtiny, najdete je na ilearnczech.com. No a přeju vám hodně štěstí u zkoušky. Můžete se těšit ještě na pár příkladových dialogů. Mějte se krásně, nashledanou.